Ahoj všichni, vítám vás u dalšího videa, kde si probereme konkrétní kategorii, čím jsou zimní bundy. V minulém videu jsme se věnovali obecně všem kategoriím, to znamená ať už bundám, spodní vrstvě, mikinám, kalhotům a tak dál. Řekli jsme si nějaké zásadní informace, které jsou pro nás důležité, nicméně v tomhle videu už se dostaneme přímo do konkrétní problematiky, abychom dokázali pochopit, jak vlastně tu zimní bundu vybrat, čemu se vlastně věnovat a co na nás čeká při výběru takové věci, jako mám třeba teďka na sobě. Ničím se tady nezdržujeme a pojďme přímo na to. Jedno starý švédský přísloví říká, že neexistuje špatný počasí, existuje jenom špatný výběr oblečení, potažmu vybavení. To je samozřejmě velká pravda, jelikož správný výběr bundy nám dopřeje velký komfort, špatný výběr bundy potom vede k velkým problémům typu podchlazení, přehřívání se, velký pocení, vysražování potu vlastně na vnitřní straně a tak dále. Naše tělo je radiátor, který vlastně vyrábí teplo. To znamená, při nějaké tělesné aktivitě dokáže vyprodukovat nějaký teplo. Tohle teplo si vždycky musíme držet u sebe, nicméně to vlhko a ty vodní páry, které vlastně vydáváme, je potřeba vyfiltrovat na povrch. To znamená, bunda musí nejenom být prodyšná, aby dokázala všechno to vlhko chytit od těch spodních vrstev, dostat ho na povrch a buď toho dát do další vrstvy, do té konečné, anebo rovnou od větra. Zároveň musí být taky odolná vůči větru, vůči dešti, musí být správně zaizolovaná, což je velice důležitý, jelikož právě ta izolace nám drží to tělesné teplo u nás uvnitř. Pojďme se podívat na 3 parametry, které si budeme tady postupně v tom videu zmiňovat, a abychom se vždycky nemuseli vysvětlovat, tak je dobrý si říct tady na začátku, aby jsme dokázali pochopit. Za prvé je to loft. Loft je vlastnost bundy udržovat vzduch. To znamená, čím větší loft má, tím více tam je materiálů, který dokážou udržet ten vzduch, kterým si ohřejeme, a díky tomu si zachováváme to naše tělesné teplotní klima. Druhý parametr je voděodolnost. To se označuje čísly, jako je například 3000, 5000 nebo například u membránových bund to může být 20 000, 50 000 a tak dál. Je to vyjádřený vodní sloupec v milimetrech, který je potřeba k tomu, aby ten materiál protekl. Je lepší to spíše vnímat jako tlak, jelikož když nám bude vydatně pršet, tak se nám nebude střádat nad tím žádný vodní sloupec, ale ta voda bude působit nějakým tlakem na ten materiál a ten materiál to musí zvládnout. Nicméně samozřejmě je to dost obecný, je to dost takový základ, jelikož vždycky musíme přemýšlet i nad různýma dalšíma věcma, nad různýma efektama, nad různýma faktorama, které na to působí. Jedním z nich je například i batoh. Když máte batoh, máte na sobě nějaký ramenní popruhy, který při různé hmotnosti toho batohu různě tlačí do těch ramen. Když přijde déšť, začne pršet, dostává se vám ta voda vlastně do okolí těch ramenních popruhů a ty popruhy tlačí do té vody, do té bundy. Takže tady může vzniknout vodní sloupec 18 000, takže při nějakým lehkým dešti vám tam zateče a je to jako kdyby opravdu hodně vydatně pršelo a vlastně způsobilo by to ten vodní sloupec 18 000, takže je potřeba nad tím s ním taky takhle přemýšlet. Poslední faktor je prodyšnost. Za mě čím větší prodyšnost, tím líp, jelikož tím líp ta bunda dokáže vlastně odfiltrovat to naše tělesné vlhko ven, vlastně dokáže tomu přebytku, který vygenerujeme, dostat se buď to na povrch, anebo do dalších vrstev, takže vždycky čím větší prodyšnost, tím samozřejmě lepší. Nicméně ta se zase vyjadřuje čísly, jako je 5000, 6000, podobně jako vodní sloupec, ale v tomhle případě to vyjadřuje gramy vodní páry, který je schopný vlastně ten materiál odfiltrovat nebo propustit za 24 hodin na metr čtverečný svého povrchu. Takže zase velice důležitý parametr. Řekli jsme si tedy nějaký základy a teď už se můžeme podívat přímo na ty parametry, které budeme hodnotit při výběru té bundy. Pohodlně se usaďte, jelikož toho na nás čeká docela dost, nicméně budu se to snažit udělat trošičku zábavný, abyste viděli, takže tam byl nějaký prostředí a tak dál, nemusíte se bát. První a základní otázka, což je úplně nejdůležitější, je říct si, na co budu bundu používat. Hledám bundu na chození do práce, chození po městě, kdy chci vypadat trošku cool a chci se cítit dobře. Nebo hledám bundu, která je například dobrá na turistiku, zapadne do nějakého základního konceptu vrstvení, který je mimochodem zpracovaný nahoře v íčku, která nás tedy ochrání a zároveň může přebírat tu vlhkost, dostávat ji na povrch a tak dál. Nebo hledáte bundu, která vás bude hodně izolovat, která bude taková ta hodně načechraná, jelikož jste voják, který často mrzne někde v Brdech, už vás to docela štve a chcete zůstávat v teple. To je základní otázka, kterou si vždycky musíte položit, jelikož samozřejmě ty bundy budou úplně jinak konstruované. Nejenom co se týče dílka rukávu, nějaký manžety a tak dál, ale také i co se týče materiálu, to znamená povrchovka, to znamená izolační vrstva a tak dál. Takže na začátku si řekněte, na co vlastně takovou bundu budu potřebovat a k čemu ji nejvíce budu využívat. V okamžiku, kdy projdete skrz tu první otázku, začnete zabývat těmi hlubšími tématy, těmi hlubšími faktory. Narazíte například na voděodolnost. Velice důležitá věc, jelikož v zimě nás může potkat
prudká vánice, kdy ten sníh na nás mění ve vodu, to znamená, je potřeba, aby ta voda se nedostávala dovnitř, jelikož vede 42krát rychleji teplo, než je to například u vzduchu, takže opravdu k těm tělesným tepelným ztrátám tam dochází mnohem rychleji. Tady je potřeba se zauvažovat a zamyslet se nad tím, jestli je to finální vrstva, anebo jestli tím budu podporovat nějaký další vrstvení. Samozřejmě vrstvení nahoře zpracovaný v Ičku. A v okamžiku, kdy se nad tím zamyslíte, tak se potom můžete začít rozhodovat, jestli je třeba ta bunda, co mám na sobě, už finál, a nebo jestli ji potom budu podporovat třeba goráčem, který můžu přetáhnout, což může třeba vypadat nějak takhle. Úplně normální izolační bundu jsem se přetáhl goráčem, čímž jsem ji vlastně podpořil. Díky tomu má teďka vodní sloupec, který je třeba 50 000, a tak se nemusím tolik starat o to, vlastně kolik má vodní sloupec ta bunda. Nicméně samozřejmě je lepší, aby i ta bunda sama o sobě měla nějaký základní vodní sloupec, aby když začne venku trošku mrholit, tak se nemuseli hned splašit a vytahovat goráč nebo sovčílku někde z batohu a rychle se to přes sebe přetahovat. Opravdu je dobrý, aby i ta základní vrstva měla nějaký standardní vodní sloupec. Tak goráče sundáme, protože ho teďka nepotřebuju. Takže na tím opravdu takhle přemýšlejte. V okamžiku, kdy hledáte bundu na každodenní nošení, to znamená nošení do práce, nošení například někde na nějaký základní trek, tak je dobrý, aby měla nějaký vyšší vodní sloupec. Bavíme se tady třeba o 5 až 10 tisících a vždycky si dávajte pozor, aby na úkor vodního sloupce jsme nepřicházeli o dobrou prodyšnost, protože ta je opravdu velice důležitá. Pokud by nebyla dobrá, tak se vám ty vodní páry vysrážejí na vnitřní straně té bundy, a bude to vlastně jako skleník, dostane se vám to zpátky k tělu, bude vám v tom zima a je to opravdu nepříjemný. Když hledáte například lyžařskou bundu, je dobrý vodní sloupec kolem 3 až 5 tisíc. Samozřejmě pokud padáte trošku víc nebo jezdíte nějaký freeride, tak se potom můžete odhodlat i trošku vejš a podívat se na bundu, která bude mít třeba 10 000 vodní sloupec, to už je potom na vás. Nicméně standardně, jak říkám, pokud hledáte takovou normální bundu na normální nošení, tak se točte kolem těch 5 000, což je úplně v pohodě do města, což je úplně v pohodě na nějakou základní vycházku a tak dál. Následuje další velice důležitý parametr, což je odolnost vůči větru. Já vím, že to nepřipadá vám úplně až tak důležitý, nicméně věřte mi, že právě vítr je ten faktor, je to působení, který zastavuje expedice. To, že hustě sněží, úplně tolik nevadí. To, že prší, taky vlastně nevadí. Máte goráč, je vám to jedno. Nicméně vítr dokáže udělat i z nuly, to znamená z teploty, která je na nule, minus 25. Stačí k tomu vítr o rychlosti 50 km za hodinu, což není úplně nějak moc. Dneska nám fouká, dejme tomu, nějakých 30 km za hodinu a i ta pocitovka je samozřejmě úplně jiná. To znamená, reálně je třeba 5 stupňů, ale díky tomu větru jsou třeba minus 6 nebo minus 7 stupňů, což je opravdu velký rozdíl. Takže myslete na to, aby ta bunda měla vždycky dobrou odolnost vůči větru. V okamžiku, když si budete kupovat nějakou péřovku, která je taková ta prošívaná, nebo i syntetickou bundu, která je prošívaná, k tomu se za chvíličku dostaneme, tak to prošívání samozřejmě trošku omezuje tu odolnost vůči větru. Takže je dobrý se na to podívat i z toho hlediska a buď to zvolit bundu, která bude mít nějakou membránu, která ten vítr nepustí, anebo s tím zkrátka počítat. Takže když budete zase někde venku, začne foukat, vezmete goráč, přetáhnete, ale je dobrý, aby i ta bunda měla nějaký základní vlastnosti, nějaký základní odolnosti vůči tomu větru, podobně jako to bylo u té vodě odolnosti. Dostáváme se k faktoru, který je za mě asi nejvíce komplikovaný. Je to samozřejmě vnitřní vystýlka, ta izolace, jak jsem říkal, která má nějaký určitý loft a tak dál. Celkem to rozděluje uživatele na 2 základní tábory. První tábor je peří, tedy přírodní materiál. Druhý tábor je syntetika, tedy nějaký umělý materiál. Co se týče peří, je to samozřejmě nejlepší izolant, má nejlepší izolační vlastnosti, co se týče vlastně množství toho peří a udržení toho tepla. Získává se z kachen a z hus. Je to vlastně taková ta podstýlka, taková ta jemná podstýlka a označuje se číslama jako například 700, 1200, 900 a tak dál. Tyhle ty čísla označují prostor, který je to peří schopný za určitý hmotnosti vyplnit. To znamená, když budete mít 100 gramů peří, který má 700 a 100 gramů peří, který je třeba 1000, tak ta 1000 bude na těch 100 gramů mnohem větší. To je důležité vědět, jelikož ta bunda vlastně s tou 900 má mnohem nižší hmotnost, jelikož toho materiálu je tam víc, než by to byla 700 se stejnými izolačními vlastnostmi, kde toho musí být víc. Peří samo za sebe, jak jsem říkal, je nejlepší izolant, má nejlepší poměr té výhřevnosti, zároveň je skvěle skladný. Takovou velkou bundu dokážete srolovat do malého balení a samozřejmě má i nějaké nedostatky, což je poměrně vysoká cena a fakt, že když navlhne, tak ztrácí svoje izolační vlastnosti, jelikož se začne lepit.
Samozřejmě moderní technologie a nějaké moderní uvažování nad tím, nějaké řešení, které chtěli vlastně ty výrobci poskytnout, nám přináší třeba impregnovaný peří s nějakýma povrchovými úpravama, který zaručuje potom to, že se to peří na sebe nelepí a nestrácí až tak moc ty izolační vlastnosti. Nicméně za mě je stejně v tomhle případě lepší syntetika, jelikož tam nad tím vůbec nemusíte přemýšlet. Takže syntetický materiál, jako je například Primaloft nebo Climashield, jsou mnohem univerzálnější, co se týče toho svého nošení. V okamžiku, kdy přijde nějaký lehký deštíček, něco takového, nemusíte to hnedka přetahovat koráčem, jelikož i když to trošku navlhne, tak to stále dokáže udržet ty svoje izolační vlastnosti. Syntetika je na rozdíl od peří trošičku jiný konstrukce. Peří vlastně se musí držet tím prošíváním, jelikož jak je to prošitý, tak to drží to peří na svém místě, aby to nikde nepadalo. Samozřejmě i syntetický materiály se dělají podobně jako peří, takže i tam se můžeme setkat s tím prošíváním. Nicméně zpravidla to bývá takový souvislý materiál, který se drží na té počívce, takže to nepotřebuje žádný prošívání, jako například u téhle bundy, která je taky plněná syntetikou. Syntetika tedy co nám nabídne? Je mnohem lepší v tom, že izoluje i když je mokrá nebo navlhlá, má nižší cenu a samozřejmě dokáže i velice dobře izolovat. Oni říkají, že ta syntetika je o trochu horší než to peří. Já si myslím, že v nějakých faktorech se opravdu rovnají, protože samozřejmě ty technologie jdou dopředu a dostáváme se do úplně jiných mezí, do úplně jiných norem, než jsme byli třeba před 10 lety. Syntetika má samozřejmě i svoje nevýhody, což je zpravidla to, že není tak dobře zvolitelná jako peří a samozřejmě, jak jsem říkal, je o trošičku horší nebo není tak efektivní v té izolaci. Je tedy na vás, jestli si zvolíte peří nebo syntetiku. Peří je super, izolace, bomba, ale pamatujte na to, že když začne pršet, tak to musíte přetáhnout nějakým goráčem nebo musí mít ta bunda nějaký vodní sloupec. Na druhou stranu ta syntetika je super v tom, že si ji můžete vzít sebou a vlastně ani nemusíte přemýšlet, že ty podmínky se tam můžou měnit, jelikož to bude hřát, když to bude navlhlý. Poslední faktor není až tak jednotný téma, jako několik takových mých doporučení nebo zkrátka konstrukčních prvků, který ta bunda samozřejmě může mít a který bude nabízet. Za prvý jsou to kapsy. Za mě, čím víc kapes, tím líp. Můžete si tam schovat ruce, trošičku si je ohřát, jelikož to tělesné teplo vám tam bude pronikat. Samozřejmě můžete mít i kapsy na ramenou, tady takovou tu vlekařskou, kde budete mít buď to IDčko, nebo například kartu na vlek, něco takového, vnitřní kapsy a tak dále. Kapsy jsou tady velice důležitý. Dalším faktorem je délka té bundy. Za mě je úplně super, když ten zádový dílec je vlastně trošičku prodloužený, jelikož vám to nabízí mnohem lepší použití, když třeba budete někde sedět, klečet, vohnete se, třeba pojedete na lyžích, budete v takovém tom klasickém posedu, tak potřebujete, aby to bylo prodloužený, což je super. Další věc jsou nějaký izolační nebo ventilační prvky. Je bomba, když má bunda třeba 2 zipy, takže já si můžu také rozepnout, trošičku si ji vyvětrat. Včera jsem byl třeba celý den venku, makali jsme a byl jsem moc rád, že jsem si mohl trošku rozepnout tu bundu a vyvětrat si to tělesné teplo, abych se vlastně nepotil, což je důležitý. Samozřejmě bunda může mít i ventilační otvory v podpaží a může mít i další možnosti, co se týče vlastně uvolnění trošičku toho vnitřního klima, aby vám nebylo takový teplo. Velice důležitý je i na druhou stranu možnost udržení toho tělesného tepla u nás, tedy konce rukávů opatřený manžetama a samozřejmě i spodní lem bundy stahovatelný tak, abyste mohli co nejlíp si to obepnout kolem toho těla a aby vám tam nevnikalo žádný chlad, vlastně abyste nestráceli to tělesné teplo. Za mě takový doporučení, pokud zvažujete možnost, že na to budete natahovat třeba jako membranovou bundu, která bude sloužit jako takovej ten shield proti tomu vnějšímu počasí, tak je dobrý mít třeba spíše elastický ty manžety než přepínací, jelikož to může být trošku nepříjemný, ale samozřejmě to je potom zase na vás. Vždycky se soustřeďte na to, abyste měli co nejlepší zipy. Opravdu zipy jsou hrozně důležitý, jelikož nesmí promoknout, nesmí profouknout, takže je super, když to je nějaký opravdu parádní YKK, který má takovouhle ochranu proti tomu, aby vlastně neproteklo, neprofouklo a zevnitř podpořený samozřejmě légou, anebo i z vnější strany potom klopou, která vlastně dokáže podpořit funkci toho zipu, takže což je taky samozřejmě velká paráda. Předposlední konstrukční drobností je pochopitelně kapuce. Kapuce je velice důležitá věc, která nás dokáže zaizolovat, nicméně pokud přesto budete přetahovat goráč, nebo pokud se jedná o bundu třeba na lyže nebo nějaký trek, kde budete potřebovat nosit helmu a mít přesto třeba kapucu, tak je dobrý, aby ta kapuca byla buď to dobře skladná, srolovatelná, a nebo například schovatelná do límce, či úplně odepnutelná, protože ji zkrátka někdy nepotřebujete, takže je dobrý si vlastně uvědomit, jak jsem říkal na začátku, na co tu bundu budete používat a na základě toho potom mít i možnost tu kapucu třeba odepnout. V tomto případě je tady velice nízkoprofilová kapuca, což je super, zároveň když ji potom přetáhnete do zádu, tak jelikož nemá žádný kšilt a žádný upravování, co se týče objemu nebo obvodu, tak opravdu si krásně lehne a můžete přesto přetáhnout i goráč a nebude to až takový problém. Myslete i na to, aby to mělo krásný, vysoký límec.
kam si schováte vlastně celou bradu, jelikož krk je velice kritická oblast, kde můžete ztrácet teplo. A na konci ten zip by se měl vždycky schovat také do chingardu, aby vám to neschříplo kůži ani vousy, takže super. Řekli jsme si tedy základní otázku, která je úplně za mě takovou matkou celého řešení, jakou zimní bundu si zvolit. Řekli jsme si něco o voděodolnosti, prodyšnosti, řekli jsme si, jaký izolační materiál vlastně uvnitř máme. A teď se pojďme podívat na takový pár doporučení, vlastně mých doporučení ze zkušeností, který bych vám chtěl říct při nákupu bundy. Za prvý, zvolte si takovou bundu, aby vám vyhovovala, aby se vám líbila. Protože když to bude bunda, která je hrozně super, úplně cool a má všechny možné vychytávky a nebude se vám líbit, nebudete ji nosit a vyhodili jste peníze z okna. Za druhý, když si tu bundu vybíráte, zkuste si ji i s mikinou nebo s tou vrstvou, kterou potom nosíte, svetr a tak dál. Je lepší ji mít trošku větší než trošku menší. Samozřejmě zase nesmí být moc velká, jelikož ty vzduchové bubliny vevnitř budete vždycky muset vyhřívat, což je někdy problém. Nicméně, když si tu bundu na sebe vezmete, tak pokud to bude třeba bunda na nošení venku, tak se úplně s tím nemusíte moc starat, když to budete nosit jenom do práce. Nicméně, pokud to máte bundu, v který budete lyžovat, v který budete zdolávat feraty, turistika a tak dál, vždycky si v ní zkuste nějaký základní pohyby, který budete vykonávat. Takže když budete někde líst, zdolávat nějaký feraty, vždycky si zkuste nějaký základní pohyby a ta bunda se nesmí nikde hejbat, musí být zkrátka na vás jak přibitá. Rukávy se nesmí stahovat, nesmí se kasat nahoru, jelikož si kolidujete o velký problémy potom tam někde venku, když budete 50 km od tábora a nebudete mít možnost na nějakou výměnu. Poslední doporučení, když budete tu bundu zkoušet, vždycky zkuste zip několikrát, různě se ohejbejte, zkuste ho zavírat, nesmí se nikde zaseknout do vnějšího ani vnitřního materiálu, nedej bože do té légy. Zase byste si kolidovali o malér, kdy se potřebujete rychle nabalit, máte rukavice a potřebujete, aby se to rychle zaplo a najednou se to někde zasekne, budete sundávat rukavice, prosit kamaráda o pomoc a tak dál. Je to velice nepříjemný, takže ten zip vždycky musí být co nejlépe uzavíratelný. Tak to bylo z té teorie všechno a teď už na závěr, jak jsem sliboval, se dostaneme k nějakým určitým kategoriím. Řekneme si jich jenom pár a vždycky se vám budu snažit natočit i video, vlastně jak vybrat tu kategoricky správnou bundu pro vás. Na prvním místě je to určitě turistická bunda. Co by měla mít, jak by měla vypadat a tak dál. Momentálně mám na sobě tuto, jedná se o bundu od Tilaku a můžeme si na ní ukázat pár vychytávek, které se mi moc líbí. Za prvý, zapadá skvěle do konceptu, co se týče vrstvení, tedy můžu přesto přehodit goráč nebo nějakou sovčílku a podpořit trošku tu její funkci. Za druhý, má super konstrukci, nikde se mi nestahují rukávy do zádu k tělu, dole se to můžu stáhnout, zkrátka manžety drží přesně tak, jak mají. Mám tady parádní zip a mám to vlastně uvnitř vyložený nebo zaizolovaný těma umělýma vláknama, což, jak jsem říkal, pro tu turistiku samozřejmě pro někoho to může být lepší, pro někoho horší, ale za mě osobně já vždycky volím umělý vlákna. Zároveň je super, když je bunda lehká a skladná. V tom případě se tedy jedná o nějakou finální vrstvu, která může být doplněná další vrstvou, a když se podíváme třeba na tuhle bundu, což je bunda, která je považovaná spíše za finální vrstvu, tak tady vidíme, že má vyšší vodní sloupec, má také dobrou prodyšnost a samozřejmě je to zase něco trošku jiného, ale to už potom záleží na vás. Vždycky, když vám řeknu něco k té kategorii, nezapomeňte se podívat dolů, dávám tam naší aktuální nabídku bund, kde se můžete vlastně podívat skrz, trošku se to projít a tak dál. Na druhé straně máme bundu, kterou můžeme nosit každý den někde venku, takovou outdoorovou, samozřejmě nějaký krátký vycházky, ale především chození po městě. Tam může vypadat třeba takhle. To už je samozřejmě taková civilnější bunda, konkrétně se jedná o parku, tady je trošku prodloužená dolů. Mám tady pěknou vyslanou kapucu, která je vybavená takovým umělým kožíškem, což je paráda. Zip mi chrání samozřejmě léga, jelikož to nepotřebuji až tak dobrý kvalitní zip, takže máme tady vlastně klopu, ze spodu i légu, mám tady kapucu, můžu to krásně nahoře zavřít. Kdybych chtěl něco trošičku odvážnějšího, taktičtějšího, může to být samozřejmě třeba i tohle, což je taky velice parádní bunda. Máme tady nějaké taktické prvky typu velcro panely takhle na rukávech. Samozřejmě je trošičku jiná, máme to v kamogromu, takže zase úplně jinak dělaná bunda. Nicméně na to denní nošení je bombová, má vzadu prodlouženou část, takže si ji můžu vzít klidně i na lyže, kdybych chtěl. Má nějaký základní vodní sloupec, spoustu kapes, což je pro mě velice důležitý. A co je taky paráda, že tyhle kapsy jsou vlastně posazený trošku vejš, takže když budu mít bederák, tak se do nich stále dostanu. Mám tady i takovouhle věc, což je malinký kompresní obal, do kterého tu bundu úplně v pohodě narvu a pak mi nebude tolik místa zabírat uvnitř mýho batohu. Takže to je taková taktická lomeno bunda na každodenní nošení a zbývá nám vlastně takový poslední velký okruh bund, což je v tomhle případě taková arktická bunda, kterou si sebou můžu vzít někdo do nějakých opravdu mrazivých podmínek, nebo například, jak jsem říkal už na začátku, když jste vojáci, mrznete v Brdech, potřebujete rychle přes sebe něco přehodit, přes všechno vaše vybavení, tak se vám bude líbit třeba tohle.
Musel jsem si trošku poodstoupit stranou, je to opravdu velká hutná bunda, která má obrovský loft a samozřejmě nám díky tomu dokáže zabezpečit ten teplotní komfort, který hledáme, když je venku -20, -30, my se nechceme nikde klepat v rohu a tak ztrácet naše tělesní teplo, takže i takhle to může například vypadat. Samozřejmě arktická bunda by měla nabízet stále dobrou hybnost, ale také by měla nabízet ten správný teplotní komfort, což v tom případě máme. Nezlobte se na mě, ale vklouznu do něčeho trošku pohodlnějšího a vrhneme se už na závěr z toho videa. Tak, už máte zpátky a my se můžeme vrhnout na nějaký závěrečný informace. Během těchto pár minut, myslím si, že to bylo docela dost minut, nicméně pověděli jsme si takový základy pro výběr zimní bundy. Jak jsem říkal, neberte to jako dogma, jsou to takové moje zkušenosti, takové moje znalosti, nicméně samozřejmě 10 lidí, 10 názorů a v tom, v čem je v jednomu teplo, v tom bude druhýmu zima. Takže berte tyhle informace jako takový základní znalosti, po kterých se můžete odpíchnout a podívat se samozřejmě do nějaký hlubší problematiky, kterou budete mít zpracovanou vždycky u nějakých konkrétnějších kategorií. Pokud jsou ty videa už hotový, budou určitě dole v popisku z toho videa. Nezapomeňte tedy na to, na začátku se vždycky zeptejte, na co já tu bundu budu vlastně potřebovat. Od toho se potom odvíjí všechno ostatní. Díky moc za pozornost, tohle to byl kanál Top Army Shopu a řekli jsme si něco o výběru zimní bundy. Doufám, že se vám to líbilo, pokud vám tady něco chybělo, určitě mi dolů napište komentář, já vám na to odpovím, nebo to samozřejmě doplním nějakýma dalšíma informacemi. Ještě jednou díky moc, budu se na vás těšit u dalšího videa, což bude například video o vrstvení, což bude video o termoprádle, o botách a tak dál. Všechno máte nahoře fíčku, dole v popisku z toho videa a já už jsem docela vymluvený, takže se mějte krásně a budu se na vás těšit někdy příště. Ahoj!